Pan Odvárka je tady, je, tak je to dobrý. Když jste tady, tak je to dobrý. Žárlivá kočka předstírala kvůli nedostatku pozornosti zranění. Majitelku přišel její trik draho. Tady konkrétně v tom případě 23 tisíc u veterináře za to vyšetření toho zranění. A zvířata tohle umějí, já zažil něco podobného. V Kambodži chtějí zakázat melodické klaxony, lidé na ně tančí na silnicích. No tak to jsou ty melodie. Tak mu zatančí před autem, on jí porazí, no a je o zábavu postaráno. Tohle je pěkný dialog. Já byl uchvácen tebou, jen jsem se snažil zachovat chladnou hlavu. Ty jsi vážně trochu jiná. Můžeš to rozvést? Ptá se dotyčná. Toho jsem se bál. Jsi hezká, chytrá, starostlivá, pracovitá. Mám rád tvůj citlivý humor. Máš šicí stroj, růžové auto, dlouhé nožky, prostě všechno. Včetně manžela, bohužel. Směju se. A tohle, poznali jsme se na Tinderu, to je ta seznamovací aplikace, psali jsme si přes Messenger, cestovali s Instagramem, milovali jsme se přes FaceTime, rozešli se po Skypeu. A všechno máme na jednom Google disku, to musíme taky vyřešit. Kdykoliv se budete cítit blbě, vzpomeňte si na tohle brazilského vězně, který 5 let kutal únikový tunel, aby nakonec skončil v místnosti strážců. To mi přijde v něčem jako můj život v kostce. Tak, to by bylo všechno.